Hello, my friends, vidíte fakt 60 seconds. Minule se nám opět nedařilo, ale já věřím tomu, že dnes je ten den, kdy to všechno zlomíme a konečně vyhrajeme. Hlavně si musíme věřit, protože pokud si budeme věřit, tak zvládneme všechno, co si jenom vzpomeneme. Kromě pravděpodobného přežití. No nic, vzhůru Begin Adventures jde. A je to tady, takže kde máme všechno? Tady je Timmy, to je velice příhodné. Tady je spoustu věcí, sem půjdeme první, tady to všechno pozbíráme, protože tady nevidím baterku, jenom tak dále, takže dámy a pánové, zůstaneme tady a počkáme si na to a jedem, je to tady, vem tohle a vem plynovou masku, která se určitě dva sloty nezabírá, což znamená, že můžeme vzít karty, vynikající se ty karty, jedu tedy, mrskni to tam, vem tady tu tlustou dceru, mrskni tam taky padlock, potřebujeme pušku si vemem, protože potřebujeme nějakou zbraň, jakoukoliv kufřík, zabírat tři sloty, Himmler, Gottfix, co tam to ale zatím daří, že? No nic, vezmi teda ten zámek, když už jsme tady. Vem tohle, vem třeba tu sekeru, to je úplně jedno, potřebujeme rádio, nutně potřebujeme rádio. Kde je sakra rádio? Tady je mapa a tam je Timmy, vem Timmyho tady, když už jsme tady. A vodu nějakou, samozřejmě, protože potřebujeme také nějakou vodu. Kde je Himmler, Gottfix, to rádio? Já nemůžu v životě najít, mám jenom 15 vteřin, to je velice špatné zatím. Absolutně příšerné. Kde je sakra rádio? Nemám se menší tušení, kde by mohlo být rádio. A to je velmi špatné, protože my rádio velice nudně potřebujeme. Nic, vezmeme knihu aspoň zatím. Možná někde u manželky, nejspíše. Možná. Dobře, já se nebudu mít rádio. Což je velký problém. Ale třeba ho najdem. Doufám, že ho najdem. Pokud ne, tak stále se ještě můžeme spojit s těmi přeživšími, protože na ty nepotřebujete rádio, myslím. Uvidíme, jak to půjde. Máme všechny členy rodiny, což je dobře. A nevím přesně, co všechno ještě máme. Máme celkem dost věcí, máme moc jídla. To je ten náš největší problém momentálně. Ale jak máme opravdu hodně věcí, aby řekl pravdu. No a dokonce výborně, máme dokonce i rádio, neskutečné, protože se nám tady objevilo, jak přesně. We vaguely remember stashing some things in the shelter, but because there was no room for them upstairs, turns out being messy can really work in our favor. Možná to funguje tak, že tam některé věci nahoře nejsou, jsou jenom uvnitř, tady v bunkru, takže nemůžete vzít. Nemám to, že ale máme rádio, takže je to v pořádku. Je to perfektní a zatím máme jinak prakticky všechno, až na to, že nemáme dost jídla, což není vůbec dobré. Ale já věřím tomu, máme spoustu vody aspoň, když máme dost jídla, máme aspoň hodně vody. Takže doufám, že nebudete moc jíst, protože pokud ano, tak jsme ve velkých problémech. Mary Jane nic, tady samozřejmě je teprve druhý den, co by se taky ještě mělo dít. Ne, rozhodně nepojeme na výpravu. A pozor, dámy a pánové! We are not alone. There's a huge hairy bunny beast that seems to be hiding in one of the pipes. It's been poking its head out, eyeing our measly food stash. Výborně. Rozsekejte tu pitomou králičí zrůdu sekerou. Doufám, že nezničíte tu sekeru. To by byl velmi rozlobený, kdyby se zničil sekeru. Výborně. Děkuji velice mnohokrát, ale taky jste ho mohli třeba rozřezat na jídlo. No, nevadí. Jdeme dál, Mary Jane, tak bych chtěla pít, ale samozřejmě ještě vydržíte další dva dny, takže mi to absolutně nezajímá. Ano, vemte knížku na švábě. Samozřejmě knížka opět velmi důležitá. Jeden z nejdůležitějších předmětů v celé hře. Pokud nemáte knížku, jste tam prostě ztracení. Jdeme dál! Nic, Mary Jane samozřejmě potřebuje vodu, ale teoreticky jenom prakticky ještě nepotřebuje vodu tak nutně. Nic nového, vzhůr na den pad, zatím to prolétáváme, dámy a pánové, jako nikdy jindy. Nyní přichází den vody, zatím co už není stále v pořádku, nikdo není ani nemocný, ani nic podobného, takže vzhůru voda. No, takhle teda ne, tohle by rozhodně nedopadlo vůbec dobře, vodu potřebujete, jídlo zatím ne. Aspoň doufám, že ne, nepotřebujete jídlo, výborně. Nebudete na výpravu. A opět musíme zachraňovat naše věci samozřejmě, zachráníme rádio, protože mapu můžeme spravit knížkou, pokud se teda nestane to co minule a nerozbijete tu mapu, což bych byl velmi rozlobený. Takže bohužel nemáme karty a nemáme mapu, ale máme stále rádio, což je dobře samozřejmě, protože rádio je velice dobrá věc. Nic, zatím nepotřebujete jíst, což velice vítám. Bohužel karty, jak si stejně nebudu hrát o vodu, protože to je velice riskantné, takže stejně bych je nepoužil, ale nemůžeme použít, takže je to stejně úplně jedno. Den sedmý. Zatím se stále nic neděje. Timmy je velmi hladový, ano, takže přichází už ten špatný čas, kdy Timmy a teď je hladový a musíme je jaksi nakrmit, což je samozřejmě velký problém a asi za chvilku budeme potřebovat vypravit nějakou výpravu. I když samozřejmě venku je stále ještě radiace, což je veliký problém. Jenomže my se s tím problém budeme muset nějak vypořádat. Máme plynovou masku, takže teoreticky to Mary Jane už má také hlad, což je špatné, a Dolores už také, ale víš co, Dolores ty ještě vydržíš, Mary Jane ne, protože Mary Jane, ta je Mary Jane samozřejmě.
přiznáme Mary Jane. V desátý den možná se, no bohužel, nemůžeme vůbec nic dělat s mapou, ať je to cokoliv, jelikož jsme ji opět ztratili. Ale stále ještě můžeme spravit, pokud se nám tam objeví ten event. Tak potom ji můžeme spravit, doufám, že ji úplně nestratit. A všechno bude opět absolutně ideální, až teda na náš stav jídla. Ještě jeden den z vody vydržíte, Dolores chvilku nejedla, ale myslím, že ještě jeden to zvládneš a nakrmím tě až zítra. Výborně poslouchejte rádio, doufám, že ho nerozbijete, protože pokud budu velmi rozhorčen. Den desátý, nejsem velmi rozhorčen, děkuji vám rodino. Takže ano, tak to tam hezky nehodíme, dáme i dole něco k jídlu a budeme muset vypravit výpravu, což je špatné, ale bohužel nic jiného. Nepočkat moment, we're definitely going to when the clouds are gone, ale oni ještě nejsou gone, což je špatné samozřejmě. Ale musíme někoho vypravit, i když onemocní, musíme prostě někoho dát pryč. Pravděpodobně to bude Timmy, protože Timmy je velmi, velmi dobrý na hledání věcí, možná snad. Mary Jane je stále v pohodě, což je docela zvláštní, protože Mary Jane nikde není v pohodě. Dolores by opět chtěla něco jíst, máš smůl, Dolores opravdu nic jíst nebudeš, protože to je velice nebezpečné. Mary Jane, vem si sebou plynovou masku, protože ji nejspíše budeš potřebovat. Ano, vem si jako plynovou masku. A vzůru Mary Jane, doufám, že se vrátí, protože pokud nebude to velmi špatné. No, velmi špatné, bude to prostě špatné, protože nemáme dost jídla. Ano, stále Dolores, víš co, Dolores, díky nám jídlo. Pokud se Mary Jane nevrátí, tak rozhodně si mě nepřej. Ano, poslouchejte rádio. Protože doufám, že nás armáda zachytí. Den 13. Buď armáda, nebo samozřejmě ty přeživší. A vypadá to, že ano, výborně, vláde už jde. Voda pro Timmyho, ale myslím, že to ještě není tak podstatné, takže vzhůru dám. Nechtěl někdo jít? Ne, nechtěl někdo jít, samozřejmě. Že ne. Takže den 14. Budeme samozřejmě každý den očekávat příjezd Mary Jane. Což je to nejhlavnější ze všeho. Ty mi by měl něco jíst a ty hledový, ale víte co, ještě jeden vydržíte, bez vody také ještě jeden vydržíte. A co je tohle? Jasně, použijte knížku, protože knížka je naprosto nejlepší předmět historie. Den 15. Den vody samozřejmě. Ted onemocnil, což rozhodně není vůbec pozitivní samozřejmě. Ty je velmi hledový, ano, a Ted potřebuje také něco, takže tady máte vodu a Timmy a Ted se nají a už nemáme skoro žádné jídlo. Už ani moc vody nemáme, což rozhodně také není úplně ta nejlepší zpráva. Den 16. ale do Mary Jane se tam nevrátí, což je určitě zpráva. Ano, Timmy měl opět něco jíst, tak to máš extrémní smůlu, Timmy, protože už opravdu nemůžeme se také to všechno rozhazovat. Ano, spravní mapu, prosím, tentokrát už ji spravte, ale nekompletně ji neroztrhejte. A? Opět, jak můžete být tak neskutečně neinteligentní a rozbít mabu tím, že ji chcete zalepit? Naprosto nechápu, jakým způsobem, jak je to vůbec možné, no i když se podívám na tady tu úžasnou partu, jak se ani nedím, protože Dolores si určitě komandoval, dělají tohle tamto, to roztrhli, protože jsou to prané nebo něco podobného. Jak je možné, že se vám něco takového může stát? Já absolutně nechápu, jak to snad na ně nejde. No nic. Ano, Dolores teď mají hlad. Což už padne, protože už mám pouze jednu jedinou plechovku. Co to je? Quiet knock. Suitcase, jo? Jasně, pojďte se do toho kufříku. Doufám, že to nebude opět nějaká nemoc, jako to byla minule. Myslím, že to bylo minule, co se nám to stalo. Den 18. přiletěla se Mary Jane. A my jsme zničili jsme masku. Nedostali jsme žádnou vodu ani jídlo, což je absolutní tragédie, protože tak jsme kompletně odsuzení k jasné záhubě. Moment. Mám přinesla vodu, ale nepřinesla žádné jídlo, že jsme stejně odsuzení k úplné záhubě, takže je to úplně jedno. Ano, Mary Jane se vrátila, což je úplně úžasné. Tři lahve vody. A bug spray, a to je všechno. Dolores, Mary Jane jsem velmi nespokojený s tím výkonem. Protože nemáme jídlo, které je velmi podstatné. A samozřejmě Mary Jane je okamžitě hladová. No to máš smůlu, Mary Jane měla se najíst tam. No samozřejmě musí dostat najíst, protože jinak je konec prakticky. Timmy, jak ses mohl zranit tady? Všechno se opět obrací proti nám, my jsme to měli tak vynikající začátek, ale stejně se všechno obrací naprosto proti nám. A pozorujeme ten, mám tady telefon, víš co? Ne, ty mi je zraněný. Dolores, vzhůru, ty to zvládneš, Dolores, ti moc věřím. Takže Dolores jde odpovědět na telefon. Den 19. Dolores se vrátila, což je velice pozitivní zpráva.
A ano, ano, to by samozřejmě opět ti přeživší z druhé strany, takže Dolores se vrátila, Mary Jane potřebuje opět jíst. Timmy potřebuje jíst a to už je velice, velice tragické, vzhledem k tomu, že prakticky nám je vůbec nic. Kdo ještě třeba Mary Jane potřebuje jíst, že? No, okej, okay, poslední naše jídlo, potřebujeme opět někoho vyslat na výpravu. Tenkrát se nalepší. A bude to samozřejmě Dolores, protože koho jiného, Timmy je zraněný, takže by to asi nedopadlo moc dobře. Ano, poslouchejte rádio, snad se s ním nic nestane. Den 20. Nic se s ním nestalo, vynikající. Takže Mary Jane, ty mi potřebuje, všichni potřebují pít samozřejmě. Mary Jane, víš co, ti ještě nedám najít, protože Dolores běž a co si můžeš vzít s sebou? Sekeru, pušku, knížku. Rádio si rozhodně brát sebou nebudeš. Spray na brouky, čemu ti sakra byl spray na brouky? Baterku taky ne. K čemu ti sakra byl vysadzí zámek? Sekeru, možná by mohla vzít. Pušku by si mohla vzít, protože většinou je jedno, jestli máte pušku. Pušku, vezmi si pušku Dolores a něco zastřelíš. Zastřelíš, něco ulovíš a potom z toho dostaneme jídlo. Ano, to je náš velký plán. Den 21. Stále téměř bez jídla, což je ten největší problém. Mary Jane má stále hlad, ale víš co, ještě jeden bys mohla vydržet, bohužel tady nemůžeme s tady tím dělat nic, ať je to cokoliv. Co přesně, to je, aha, nemůžou opět spát, všichni budou unavení, to jsem přesně potřeboval slyšet samozřejmě, ano, všichni jsou unavení, kromě Dolores, ta bude taky unavená, až přijde. Ano, všichni jsou unavení samozřejmě, Mary Jane stále potřebuje jíst, ale ještě mi to neříká, že Mary Jane umírá hlady, což je dobře. Moment, vysílání, vy potřebujete karty, abyste se spojili s vládou? The general area we are in, and that they want us to leave specific markings close by. Jasně, my musíme označit cestu, zase nemůžeme, protože o karty jsme přišli hned během potopy. Zase. Prakticky v každé epizodě je potopa hned na začátku, úplně v každé, není to ani možné. Kolikrát se tam ta potopa děje, Mary Jane má opět hlad, ale stále neříká, že je naprosto... Mimo, ten je unavený a teď potřebuje vodu, ale teoreticky nepotřebuje. Time to listen to some radio chatter, maybe we will pick up some useful shred of information on how to get out of this mess. Jasně, poslouchejte stále více rádio. Doufám, že chytneme nějakou baterku teda. Teda výborně, Mary Jane, Dolores, přinesla nám trochu jídla, zničila nám pušku a přinesla nám medkit, což je vynikající, úžasné a fenomenální. A trochu jídla. Nemoc. Ale pořád lepší než nic, drahá Dolores. Takže dvě plechovky, voda, medkit a zničila nám pušku. Stále ještě máme sekeru, což je dobré. Mary Jane už má hlad, ale neboj Mary Jane, protože nyní už může dostat konečně najíst. Ano, Timmy potřebuje vodu, Dolores potřebuje samozřejmě opět jíst, protože pokud nebude jíst, tak dokonce umře do rána, což rozhodně není dobré. A teď všichni jsou prakticky hladoví, ale není můžu všichni jíst jednou, protože pak za sebou všichni rada hlady. Výborně. Bohužel nikoho nemůžeme vyslat ven, což je naprosto příšerné, protože nemáme jídlo, které nutně potřebujeme samozřejmě k přežití. Překvapivě, kdo by to řekl, že? Den 25. čeká nás den vody. Mary Jane, ty rozhodně tyko jíst nebudeš, ani Dolores jíst nebude, ani omylem. Už je Timmy je nemocný, já bych někoho asi mohl vyléčit, protože jinak jsme kompletně ztracení. A bude to Timmy, protože ne, Timmy je zraněný, ale takže my můžeme ho vyléčit a zároveň ho vyléčit jeho zranění, což je velice asi pěkné. No, to přesně uděláme, to bude perfektní. Tak, já jsem tady doufám, že to takhle funguje, protože pokud ne, tak úplně zbytečně vypotřebujeme medkit, což je špatné. A výborně, ale fungovalo to přesně, jak jsem si myslel, což je velice dobré. Takže. Mary Jane má opět na Dolores nejedla, ale to ještě v pořádku, to ještě je naprosto v pohodě. Můžeme získat kufřík za baterku, což rozhodně myslím, že není úplně to nejlepší, co můžeme dělat, takže bohužel tohoto fakt dělat nebudem. Protože baterka je určitě mnohem užitečnější, pokud samozřejmě dostaneme tu speciální akci od armády, protože pokud ne, tak jenom úplně k ničemu. Mary Jane potřebuje být jíst, všichni potřebuje jíst, ale ne moc podle mě, vy to ještě zvládnete. Something must see a fan, I'm check strangers and I'm check helicopters. Dolores, ano, promluvte si s Dolores, jak se zblázní. Protože to vím, to je jedna z mám věcí, které o té hře vím, den 28. Tak, jdeme dál, pojďte se, jak jsme všichni v úplně perfektní pohodě, všichni jsou šťastní a nemůže nic být lepšího, takže jdeme dál.
Mary Jane má opět hlad, ale ještě z toho není úplně malé. Mary Jane si odpočinula, výborně. Mary Jane si odpočinula, mně to tam moc nepřipadá, ale OK, v tom případě. Ne, rozhodně nebudete nic jíst ani pít, moment. We are paid a visit by a young man worried about his twin sister. A pozor, to je ten bandický kemp, který prý značí to, že takhle můžeme být zachráněni těmi přeživšími. Takže někoho vyšleme ven! No to je opravdu... To je vynikající výběr, když se na vás takhle podívám. Víte co, Mary Jane, aspoň budeme mít méně... Aspoň nebudeme muset krmit méně lidí, když umřeš. Den 29. Ted zemřel a Mary Jane se zbláznil a ty mi se zbláznil. OK. Contact us soon, výborně. So Mary Jane returned to herself from surface. Mary Jane is quite hungry. Mary Jane with nuts, což je perfektní. Ano, daří se nám naprosto skvěle samozřejmě, jak vidíte, je to opravdu perfektní. Víte co, máme někomu dát jídlo, má to vůbec cenu někomu dávat jídlo v této situaci? Nemám dužení, ale víte co, třeba hodně, kdo potřebuje teď jíst trošku, malinko Dolores, že ano, Dolores. Mary, víte co, Mary Jane, to by dávat to jídlo nebudu, protože ty jsi stejně zblázněná. Takže jak se nám daří, začít sám skvěle. Mary Jane. Jsi si to přesně myslel, že jsi v pořádku na expedici, nemám se vůči tušení. No, myslím, že nebudem nikoho vysílat. OK, opět rozmáčněte samozřejmě šváby knížkou, protože to je nejlepší způsob, jak je rozmačkávat, jelikož kdybychom použili pack spray, tak by jsme o ně přišli. A my můžeme použít pack spray, teoreticky bychom si doplnili medky, pokud samozřejmě dostaneme tu událost, kterou chci dostat momentálně. Dolores velkou nejedla, no tak to absolutně lžeš, protože si jedla včera, takže smůla Dolores. Merchant se cítí skvěle. Opravdu? No, já nevím, ne, jako, mělo bych to trochu s rezervou. We were closed off in a time center and our supplies are very limited, but if you want to survive with some sort of measures, we know there's a group of other people hiding in the ruins. Já mám tušení. Máme to zkusit nebo ne? Huh. The best is not fast in our opinion, we need them more. Můžeme krást asi od nějaké... Můžeme krásit od důchodců. Výborně! Den 30. prim, co se stane? Oh, pojď se na tu zásobu jídla, to je neuvěřitelné! Nejlepší rozhodnutí mého života. Takže... Mary Jane samozřejmě umírá, ale to nevadí, protože nyní můžeme dát jídlo. Ty mi... Víte co? Dejte si klidně velké hody, protože nyní si to můžeme dovolit. Ty mi chce jít na expedici, já bych teda... Nevím teda. She might manage, Tim is going to get full of optimism. Ne, ještě nebudeme na expedici, protože my teď expedici teoreticky ani nepotřebujeme, protože máme spoustu věcí. Den 32. Začnu to říct, že jsou všichni zblázení a Dolores je nemocná, ale stejně nemůžeme dělat nic jiného. Ano, jdeme dál, nic nového, opět samozřejmě, protože Viktor má nás teď bude zachraňovat pomocí karet, které nemáme. Ale stále máme šanci, že budeme zachráněni od skupinou těch přeživších, protože tam zatím stále postupujeme dál. Což je dobře, Mary Jane je hledová. Samozřejmě Mary Jane je stále hledová. Nic, moment, co tam je? Water is all Dolores wants. Jasně, jsem zase, že budem noc, že by se zblázila i Dolores, ale naštěstí ještě ne. Ještě nějakou dobu ne. Můžeme jako vyslat ven, což rozhodně nejpadá jako úplně nejlepší nápad. Ano, můžeme přijít, sice přijdeme o sekeru tady tím, ale Dolores bude více v pořádku, respektive nebude zraněná, pokud by se ještě Dolores zranila k tomu, tak to byl úplný konec celé hry. Den 34. A dámy a pánové, Dolores je vyléčená, neuvěřitelné, ještě možná máme stále šanci. Mary Jane potřebuje jídlo, ty mi potřebuje vodu teď, ale nepotřebuješ ji teď, potřebuješ ji až zítra. Ale bohužel Dolores stále nemůže jít pryč, což je... špatné. You're working radio. Jasně, použijeme rádio, samozřejmě na poslouchání. Mary Jane chce jít. Jo, Mary Jane, já nevím, teda já bych tě moc asi jako zase bych tě nevěřil, protože jsi dehydratovaná, hladová, šílená a ještě unavená. To je šílená kombinace. Ty mi jenom dehydratovaný, šílený a unavený. Což je mnohem lepší. Já si budu muset vyslat Timmyho ven. Možná se Dolores do zítra odpočine. To bude úplně ideální. Ne, nebude, protože potom dostanu děti sami a to je jako špatné, že? 35. Dolores se neodpočinula, což je špatné. Ano, tak to tam nahodíme, Merchant klidně, ať si nějaké jídlo veme, to by mi je teď úplně jedno.
Zkusíme teoreticky vyslat týmy, uvidíme, co se stane, ale nebude si... Má si vůbec něco brát? Padlock možná? Padlock si možná může vzít, protože já jsem za celou dobu ještě neviděl nic, co by se s ním dalo dělat, takže víš co, týmy, vem se klidně sebou, klidně se na něm obiješ, nebo já nevím, prostě si ho vem. Třeba už se nikdy nevrátí, ale... Jsme naprosto zoufalí, takže musíme nějak riskovat. We don't know what we'll do if he doesn't come back. Budeme přežívat dál, já vám řeknu, co budeme dělat. Ano, co chce Mary Jane? Je hledová, ale není to úplně nějak příšerné. Ano, promluvíme se s Mary Jane, třeba když se s ní promluvíme, tak ona nebude šílená. Možná? Možná jste nezázrak, že by? Ha! Výborně, daří se nám, dámy a pánové. Tady se nám mnohem lépe než předtím. Takže ano, chcete, ale Dolores už není bláznivá, teda Mary Jane už není bláznivá. Could you still food, would you love to eat something? Ne, vy ještě vydržíte takhle. Nepotřebuju rádio, moment, offers one, exchange for, ne, nepotřebuju vodu, naprosto nepotřebuju vodu, rozhodně nebudu dát rádio za vodu, nejsem blázen. Den 38. No, vypadá, že Dolores je mnohem lépe než kdykoliv předtím, dámy a pánové. Sice má žízeň a má hlad, ale je na tom mnohem lépe než kdykoliv předtím. Mary Jane is quite hungry, everyone has to drink sometimes, including Mary Jane, is there any water left? Ano, je, máme zbyt vodu, ale to nevadí. Ještě nikomu, nemusíme je úplně krmit teď, že, protože jsou jenom quite hungry. Takže to znamená, že ještě pár dní vydrží, ale možná, že když je krmíte víc, tak pak jsou méně unavení. To je také určitě něco, co bychom měli tak nějak angažovat. Ano, Mrdžen stalo, že jídlo, jako vždy. Víte co? Já se nakrmím, budu na vás hodný. Ano, vemte to dlaně, nevím co. Jo, samozřejmě. Nějaká zelená tekutina vytekala z trubek. Takže použijem knihu, aby jsme to zastavili, protože kniha je naprosto úžasná. Den 40. den vody samozřejmě. Voda už tam taky dochází, abych řekl pravdu. Ano, samozřejmě, Dolores by chtěla něco jíst, Dolores nepřežitlo bez vody, což je špatné. Takže bych ten Dolores chtěl něco jíst a i Mary Jane. Víte co, já vám dám jídlo, i když se mi moc nelíbí. Enjoying the little things in life is important, smrčím fun as well. Ne, ty rozhodně nebudeš nic zasazovat, protože když jsem to udělal naposledy, tak se z toho vyloupla masožravá roste. Já nevím, jestli z toho může stát něco jiného, ale nebudeme to riskovat. A Mary Jane se opět zbláznila. Mary Jane, ty jsi absolutně nejhorší živočich na světě. Dolores nějak dobu nejedla, to ještě vydržíš. Mám taky, že ty mi už se nevrátí. Možná už jsem myslel, že se ty mi nevrátí. No nic. Nepotřebujeme pušku, potřebujeme rádio více než pušku, abych řekl pravdu, drahý vyměňovateli věcí. Den 42. Už se dlouho nestalo vůbec nic, jako co by nám pomohlo v příběhu dál, což je to nejhorší samozřejmě. Dámy a pánové. She looks fine today. Naprosto perfektně vypadá. Naprosto skvěle. No, Dolores je v pořádku, naprosto, což je vynikající. Dolores může dokonce jít na expedici, ale... No, ale ten si už dávno zmizel, pravděpodobně, možná. Jim pitomá armáda, jak? Proč zrovna vždycky, mně připadá, že vždycky si armáda vybere to, co nemáte. Pokaždé, nikdy se mi nezlo, že by to bylo něco, co máme. No, což je špatné. No, což je velice špatné. Nic. Waterfall, ne, nic tady. Dál, we are about to go to sleep and need to someone knocking the door. Otevřeme někomu, dámy a pánové, co se stane. Možná zemřeme jako vždy, ale třeba ne! Ten 44, jak se nestalo prakticky nic. Jenom to, že tohle je opět nemocná. A dostali jsme vodu, což je dobré. Což je velice dobré, ale bohužel mě jsme nakazili nějakou nemocí. Nebo to příšerní. Ano, jdeme dál. Nic nového. Ano, first aid kit, výborně, konečně ho můžu vytvořit a i hned uzdravit Dolores a pokračujeme dál. Nás nic nezastaví, den 45. Vem přežívat dál, nikdy to nevzdáme. Možná to někdy vzdáme, ne. Možná ne, vlastně jo, protože jenom vody. Ale jídlo. Dolores would have to eat something. Ale ty to zvládneš, Dolores, ty ještě není se nějak úplně v příšerném stavu. Ano, nic nového, bohužel, Mary Jane nedostane nic k narozeninám. Hoči babelce zlobí vám za celý rok. Den 46.
Tak, důležitě se opět zdravá, to je neuvěřitelné, panové, jak přežíváme prakticky na minimo, ale přežíváme. Dál, moment, nech mi důležitě nějak šíleně, ne, jenom would love to eat something, takže nic moc. Nic nového, den 47. už začínáme se dostávat do nějakých vysokých dní. I když někoho nemáme, máme pouze Dolores a Mary Jane, ale přežívají, stále. Ano, stále nic nového, vy nepotřebujete ještě nějak extrémně jíst moc. Ano, poslouchejte opět rádio, když to prakticky je úplně zbytečné, protože se stejně už asi něco vlády nedozvíme. Den 48. jdeme dál. Mary Jane má hlad. Víš co, Mary Jane? Tady má ještě trochu jídla. Dolores. A ještě vydrží. No, ale menším vydržá taky, ale já budu hodný na Mary Jane. Pro jednou budu hodný na Mary Jane. Den 49. Neskutečné, dámy a pane, neskutečné. Ano, ano, ale ještě jeden vydrží bez vody. Dolores teď už musí vyložení jíst, takže tady máš. Ano, opět všechno rozničíme knížkou, která mám prakticky neomezené pouští, že se mi tady nikdy nestalo, že by přišel o knížku, knížka je prostě neomezená. Tak jdeme dál, všechno se stalo v pořádku, Mary Jane potřebuje pít samozřejmě i hned. A Dolores teď vydrží bez jídla nějakou dobu, den 51. Ach, neskutečné. Mrčin je stále bláznivá, což mě děsí, protože tam se může stát, že něco rozbije. Což by samozřejmě velice špatné, protože my prakticky už teďko nic nemáme. Dolores nějakou dobu nejedla, jdeme dál. Nemůžeme dělat nic, bohužel, takže budeme smrdět, ale... Co už máme dělat? Tak už taky prostě je život v tomto malém. No, výborně, ještě k tomu Mary Jane i Dolores něčím onemocněli, perfektní, a dokonce jsme přišli o jí pravděpodobně zase Mary Jane, ale samozřejmě, že Mary Jane. Mary Jane je naprosto nejhorší, jak říkám, nejhorší prostě lidská bytost na této planetě. No, teď jsme ve velice špatné pozici, samozřejmě opět vláda chce, abychom začali s tou kartami, což opět nemůžem. Víš co, Dolores, tady máš jídlo. Už je tak líto, že tady máš jídlo. Mary Jane mi líto není, protože Mary Jane je příšerná, děsná. Den 53. No, ano, nic nového, nic zajímavého. A pozor, dámy a pánové. Mary, ne. Ono jako těžké brzy kodu, to půjde odpovědět na telefon, protože, no, radši nic. Víš co, Dolores, běž odpovědět a to určitě bude fungovat, snad, kdo ví, ten 54. fungovalo to, ale nic se nestalo. Takže nic, jistě, že nic, proč by taky to něco mohlo být? No nic, jdeme dál. A tady nemůžeme dělat nic, riziko, výborně, to vypadá velice, velice úžasně, protože vypadá to, že někdo chce nás vyrabovat. A nyní konečně můžeme užít padlock, škoda, že ho nyní nemáme. Zbohem naše rodino, rád jsem vás poznal, ne, ten byl zlatý pátý. Stalo se vůbec něco? Mary Jane was knocked out when the fire moved into the shelter, she says all she needs. Ha, takže jenom prakticky zranili Mary Jane. No, já si myslím teda, že to mohlo být panu mnohem hůř. I když samozřejmě Mary Jane za chvilku umře, ale zatím ještě žije trošku, minimálně. Tak, proč jsem potřebuje Dolores pít? Mě to je nějaké zvláštní, když je momentálně den vody, já jsem to nějak přeházel. No to je jedno, prostě byl den vody, tak jsem jim dal napít. A máme zde den 56. v našem krásném, skromném příbytku. Kde stále přežíváme. Ano, Mary Jane potřebuje jíst, no tady máš Mary... Ne, tady máš Mary Jane. Nic. Ha, výborně, můžeme spravit naši pušku. Knihou, což dává naprostý smysl. Nemám tušení, jak se spravuje puška knihou, ale... Nevadí, nevadí. No nic, jdeme dál. Bohužel na expedici už prakticky chodit opravdu nebudem, protože to je... My ani nemůžem prakticky, jdem prostě... Byste ti absolutně nejméně šikovní lidé na této planetě. Už po třetí za sebou jste při opravě něčeho něco rozbili totálně. Pro neuvěřitelné. Neskutečné. Naprosto neskutečné.
Marogenesis doesn't feel with other musical instrument, jo, něco dělejte, ani nevím co, no, hledáme její saxofon. Jasně, najdeme její saxofon v domě, což něco udělá, nevím vůbec co, ale snad něco, ano. Může to udělat to, že je Marogeny momentálně unavená. Ne, to není nic, tak jsem mluvil, tuba. She said if she can't find the instrument, she'll settle for anything else she can find, like some sheet music. We sure hope the tuba didn't make it. We're pretty sure we prefer radio static over the sweet sounds of silence. Or even the sweet sounds of silence. Ano, takže nic nového. Mám vůbec nic nového prakticky. Láhve vody. Neuvěřte, jim potřebujeme spíš jídlo než láhve vody. Ženy docela hladová, ty to vydržíš. Stejně jako Dolores. Překvapil se překvapit, že Dolores chce jít na expedici. To rozhodně není dobrý nápad mimochodem. Den 59. Nic. Takže jdeme dál. Nepotřebuju vodu, potřebuju cokoliv. Vody mám dost, to je jediná věc v celém bunkru, které mám dost. Na všechno ostatně úplně mimo, ale vody mám dost. Aspoň něco. Marge is 100 grits, needs to drink something. No, tady máte. Obě dvě potřebujete jíst, ale ne tak urgentně, takže jdeme dál. No, ale aspoň přečíváme dlouho, dámy a pánové. To je aspoň jedno pozitivní. Den 61. Marge konečně to vzdala a odešla. Hurá. Tam to trvalo. When we got up, we found a note from her claiming she deserves better and that she had left for Canada because it is a better public healthcare system. No, samozřejmě. No nic, Dolores. Jsme už jenom my dva. Drama Dolores. Já věřím tomu, že to zvládnem. Jistě, že to zvládnem. Jsme nejsilnější na světě, den 62. Dolores se zbláznila. Drahá Dolores, už ti přestávám věřit. Ano, potřebuje jíst. Tady máš Dolores, tady máš nějaké jídlo. Víte, co bylo pěkně, kdyby třeba najednou přišli ti přeživší a my vyhráli. To je bylo neuvěřitelné. Ale to se asi nestane. Ale přežíváme, den 63. Což je neuvěřitelné. No, jdeme dál. Dáme podtržítko, protože stejně už nic jiného dělat nemůžem. Den 64. Stále žijem, dostali jsme jídlo, Dolores! Raduj se! Neuvěřitelné! A ještě nevydržíš bez vody, drá Dolores! There's a man on our doorstep and he wants to be our friend. At least that's what he says. He looks harmless, although he seems to have acquired an extra pair of arms as a result of some weird mutation. He assures us we will not get sick and asks us for our help. If we could provide him and his group with some supplies, he would really invite us in the next party. Oh, výborně. Ano, dáme ti vodu, protože tady máme více než jídla. A poté nám bude pomáhat v dalším boji proti vrabovačským skupinám, což je vynikající samozřejmě. Dolores nějakou dobu nejedla a no, potřebuješ vodu, tady máš vodu, Dolores, jdeme dál, nic nového, den 66. No, nebo the end, protože Dolores umřela pravděpodobně na její nemoc. Že? Ano. Na její nemoc zemřela. 66 dní jsme tentokrát přežili, což je celkem dlouho, aby řekl pravdu. To je velice dobré. Tentokrát naším kamenem úrazu byly nemoci, protože jak Mary Jane, tak Ted, tak Dolores a možná i Timmy, protože jsme ho vyslali na expedici, se nevrátil, zemřeli na nemoc. Neuvěřitelné, jak jsou nemoci velice špatné. Ale 66 dní je podle mě celkem dobré. Myslím, že je lepší než kdykoliv předtím. Možná. Každopádně stejně you perished. Znovu. Takže třeba příště se nám konečně podaří přežít. Možná. Možná ne. Možná ano. Uvidíme. Nicméně, pokud jsem to viděl, nebo něco pět let nahoru a já bych se s vámi rozhodně rozhodl s vámi jebanin a uvidíme se u mého dalšího videa.